or somebody that said the house. I think maybe you said the house. Někdo říkal, house. Že pracuje pořád v domě, celý den se hýbá. Make sure that the housework is not stressful. Musíte mít jistotu, že ta práce v tom domě není stresující, není příliš rychlá. And it doesn't become overwhelming with too much information, multitasking. Aby to nebylo takové zahlcující, příliš mnoha informacemi a mnoha úkoly. If you stress, fast and multitasking, that could be counterproductive. It could be more bad things. Takže taková práce, kde máte stres, příliš mnoho úkolů a jednáte velmi rychle, tak to může být pro vás likvidující. Co to může být? Likvidující. Kontraproduktivní. Není to ten pohyb, ten účinek toho pohybu, který bychom očekali, že je pozitivní. Řekněme to, že to dělám přesně 6,5 roku. I do this exactly 6.5 years. A že strašně postrádám slunce a že si tu slunce na sestře. Really missing sunshine and fresh air. You have to go out. Ale musíš se donutit jít ven. Ale chodím každý ráno tady tou cestičkou. But every morning I go this walk. Když utíkám do skladu. When I run to the storage. A Pán mě pomáhá, že mě furt budí písničky, takže já celé dopoledne zpívám na nás. And the Lord is always sending me new songs, so I'm singing whole morning. See, the difference here, this is not the ideal, it's too short going back and forth. For me, it would not be the ideal. No, není to úplně ideální, je to dost krátký, chodí takhle zpátky. But what's making the difference is that your heart is in it, in an inspirational way, in a faith. So that's nourishing you in a different way. Samozřejmě, Pán Bůh ti tím žehná, dává ti tam tu výživu pro tvé srdíčko, protože ti posílá to inspiraci. Aspoň trošku sluníčka máš. But there is such a thing as overdoing it. Ale je tady taky něco jako přehnané přepracování. There's in California a club that is called the 100 Club. V Kalifornii je klub, který se jmenuje Stovka. That means that you have to run at least 100 marathons before you become a member. To znamená, že musíte uběhnout aspoň 100 maratonů, než se stanete členem toho klubu. And this was a perfect environment to test these very well fit individuals. A to bylo ideální prostředí pro vyzkoušení tady těchto jednotlivců trénovaných. The study showed that when you are overdoing, you have more heart problems. A ta studie ukazuje, že když to přeháníte ten sport, tak naopak vaše srdíčko je více zatíženo. So I would be very careful in overdoing it. Takže na to bych si dával pozor, abychom to nepřeháněli. By no means I'm saying you're overdoing it or you're overdoing it. Já si nedovolím říkat, že byste to přeháněli. There are rules to the game. You have a few minutes? Nevadí, že ještě pár minutek vám vezmu? You want to hear it? Yes. You sure? Určitě nevadí? Yeah. You can speak longer than 5 minutes. Okay. You take the number 220. Když se vezmete 220 číslo. Minus. Your age. Váš věk. Okay. The result is your maximum cardiac rhythm. Tak ten výsledek bude váš maximální srdeční rytmus. So you don't want to really go there. It doesn't matter how old you are, you don't want to go there because that could be dangerous. Vy se nikdy nechcete dostat právě na ten váš maximální srdeční rytmus, protože to by vás mohlo ohrozit. You want to work at 60-80% of that maximum cardiac rhythm. Můžete se dostat tak na 60-80% toho maximálního srdečního rytmu. For those of you that like math, kteří máte rádi matematiku, you take this number, vezmete si ten váš maximální and multiply it times 0.6, and that'll give you the percentage. A to vám dá ty procenta. Or you multiply that number times 0.8, and again it'll give you the percentage. I'm 60 and 80%. Buď to krát 0.6 nebo krát 0.8 a dostanete ten ideální srdeční rytmus, kterýmu byste se měli doběhnout v tom vašem pohybovém programu. So is that clear? Je to jasný? Yeah. Okay. This is something that I understand is still, I mean, my wife is reminding me and I appreciate that it's Sabbath. But this is physiology, this is how God created us. To and this is fyziologie. Pán Bůh nás takto stvořil. This is something as we as Christians need to
take into consideration even when we're doing the Lord's work. A my bychom to měli vzít vážně, i když děláme práci pro Pána Boha. Sometimes we will stress our body to a point of going beyond what is normal and we get hurt and then we wonder why. Někdy to naše tělo tak vystresujeme do bodu, který nám až ubližuje, a and pak onemocníme a řekneme si proč. One of the reasons that I'm so hooked up on this is because I have ran in my life. A proč my life. O tom hovořím je to, že jsem ve svém životě pořád někam spěchal. I used to teach our institution exercise for many years. Já jsem učil v našich institucích pohyb a cvičení mnoho let. I would give classes professionally to high levels of exercise 3 times a day, sometimes hour and a half each class. Měl jsem třeba vyučování hodinu a půl každou tu třídu a to bylo třeba i 3x denně. Ask me to do the same thing today. Kdybyste je po mně chtěli, já bych dělal to stejné dneska, tak už nemůžu. Because I pushed it way too hard. Protože jsem to přehnal. Okay. So take the exercise away in my regular activities. Takže kdybychom vzali ten pohyb bokem a měli ty běžné aktivity, I had to slow it down. Tak já ve svém případě jsem musel zpomalit. Because when I pushed it, my body now physiologically has memory of the bad times. Protože když já jsem se do toho nutil, tak moje tělo fyziologicky má zakodovaný to bylo špatné. And now I'm doing something different for the Lord. But I push it and it goes to those bad situations and my body has memory and says, alarm, I don't want this. A když to přeháním, tak moje děličko mi zase připomene, alarm začne blikat, tam se nechci dostat. So unfortunately, this is something that we really don't speak about. Je to něco, o čem nemluvíme. Even if you find yourself being useful for the Lord and on a daily basis doing the hard, you know, the housework or out, you know, just being a good testimony. I could do this. Watch it. I když jste pořád dobrým svědectvím a děláte věci pro druhý lidi, tak dávejte si pozor, abyste to nepřehnali. There is such a thing as physiological loss that we must obey. Existují takové věci, kterým se říká fyziologické zákony, a ty musíme i my poslouchat. Okay. The husband of L.G. White. Manžel Ellen Whiteové. He actually died prematurely. On zemřel předčasně. And she will be the first one to say. A ona byla první, která říkala. He didn't have to. On nemusel. He was working way too hard. On pracoval příliš tvrdě. Because the work was hard and we didn't have too many people to engage in the work. Protože ta práce byla příliš náročná, on neměl moc lidí, které by tam zapojil. This could be true today again for you. A to může být dneska pravdou i pro vás. When we do it, it needs to be, I like the word harmonious. Když my to děláme, líbí se mi to slovo, mělo by to být harmonické. So when you do something, if the next day you feel exhausted, když něco děláte a ten druhý den se cítíte vyčerpaní, drained, doslova vyždímaní, if you finish in the day very tired, exhausted, a když končíte ten den a jste tak unavený, že není čas ani modlit, alarm, when you're doing something throughout the day and it just created a lot of tension, když něco děláte přes den a způsobí to do vás velké napětí, alarm, try to reduce it immediately. I'll finish with this. Tak to je alarm. Snažte se to redukovat. Okamžitě. Končím tímto. This is normal stress. Toto je normální hladina stresu? We all have stress. Všichni máme stres. Stress is tension. Stres to je napětí. Just tension. Prostě napětí. For you to be sitting in the posture that you're sitting in, you have to have some tension to maintain that body. Those muscles have to be udrženi in pozici, tak jak sedíte,
tak vaše svaly musí být napětí. The problem is that this is normal and all of a sudden you have something like this. A to je normální hladina a najednou zvučí nic vám klesne. Takový alarm. You didn't know I was going to do that. Jste nečekali, že to dělám, co? It was totally unexpected. Totálně neočekávané. There was nothing you could have said or done because you didn't know. Vy jste nemohli nic proti mě udělat, protože jste nevěděli. That's what you call an alarm. Proto tomu říkáme alarm. Alarms are totally unexpected. They're emergency. It just happens. Alarmy jsou neočekávané. To je prostě nárazovka. Stane se to. Whether you like it or not, there's a response physiologically to that alarm. Ať se vám to líbí nebo ne, je tam vždycky fyziologická odpověď. And we really don't like it. If I was to receive a call right now and my wife says, we just got a call from the house and our son had an accident. No a my je nemáme rádi, kdyby mi manželka řekla, právě zavolal syn, že měl nehodu. And I could go on with alarms. A mohl bych pokračovat s těmi alarmy. But you understand what I'm saying? Rozumíte, co říkám. So because it produces a response of the body, we'll try to do everything to get rid of the alarms. We don't want alarms. Protože to produkuje reakci těla, tak my budeme dělat cokoliv, aby jsme se zbavili toho alarmu. To think that we have control of the alarms is an illusion. Když si myslíme, že máme kontrolu nad těmi alarmy, tak to je iluze. I could leave here and never come back, die. Já bych mohl odejít a už se nikdy nevrátit, mít nehodu. We have no control. Nemůžeme to ovlivnit. There's this peak here, it's called resistance. Ten vrchol, tady tomu říkáme rezistence. What do I mean by resistance? Co tím myslím? The body has a reaction to the alarm. Tělo reaguje na ten alarm. Example of this is your heart starts beating faster. Například vaše srdce začne rychleji pumpovat. Pumping blood all over your body. Přes celé tělo jde krev. Your stomach constricts. So the rest of the body can use that blood that is here. Stáhne, takže potom ta krev se soustředí ve vnitřních orgánech. Your muscles become tense, ready for action, fight or run. Budou napnutý, připravený k úkolu, buď to bojovat nebo utíkat. Your jaw, mouth. Tak se vám zatnou ty čelisti. Is that broken if you get hit? Jako kdybyste měli dostat nějakou pecku. Your pupils become dilated so you can have more light and become more alert. A stáhnou se vám zornice, jako abyste měli větší pozornost. There's a lot of things that go on in your body. Spousta věcí se děje ve vašem těle. So your body will resist and resist almost changes in your body for you not to get sick. Vaše tělo začne tomu odporovat, abyste neonemocněli znovu. But obviously you're spending. Ale samozřejmě tím utrácíte tu vnitřní energii. And if this happens all the time, a když se to děje pořád, you get exhausted. Tak budete vyčerpaní. And then you get sick. You get cold, you get depressions, you get infections, anything can happen. A pak onemocníme, dostaneme nachlazení, infekce, imunitní systém jde dolů. This could easily take you to spend a restful moment for many years till Jesus comes. A to vás velice jednoduše může dostat na místo posledního odpočinku, kde budete si definitivně odpočinat, než bude Pán Ježíš. So nobody really likes this. A nikdo nemá skutečně rád. Nobody likes this downhill. Ani nikdo nemá rád tady tenhle pokles. Some people actually enjoy the rush. Některý lidi mají rádi to napětí, ten adrenalin. Of this alarm, the results. Jo? But it's wrong. What am I suggesting today? Co vám chci nabídnout dnes? Here. We have to spend time with God. Potřebujeme trávit čas s Bohem. Why? Because time with Him now will be our source of response of security, of solutions after the alarm. Protože čas s Bohem nám vytvoří odpověď a řešení pro situaci alarmu. Our focus here is to have this response based on God and His Holy Spirit. Zdrojem naší síly v tu chvíli bude Duch Svatý. I'm thinking another language.
So I would suggest to you today, some of us have this bam alarm and immediately go, oh, no problem, it's okay. Takže to, co vám chci nabídnout dnes, když přijde ten neočekávaný alarm, my můžeme mít pokoj vnitřní. That's what we desire when we spend time with God. And He gives us that hope and that assurance. Když strávíme čas s Bohem a On nám dá tu naději a tu jistotu, že On nás pečuje. Whether it's me getting sick or having a problem with my one of my loved ones that passed away or having an accident, you have to have that assurance. But from here, don't expect, most people expect that after an alarm, then you seek God, you get the answers, and you will feel good. And they don't. Something's wrong. That's the problem. Because they're trying to solve it here. That was too long. Once again. A lot of people feel that they have an alarm, a problem, and it's okay because they'll fix it with God and they look for the solution here. But they're not bringing them from here. This is not a time to actually think that you're going to have a solution. That's a miracle. If you get a response here, it's a miracle. Otherwise, it's your normal walk with God. Mnoho lidí si myslí, že to řešení s Pánem Bohem najdou až tady dole, ve chvíli, když přijde ten alarm, ale to je lež. My musíme si vytvořit sílu předem s Pánem Bohem v tom úzkém spojení, které máme každý den nám. So if on a daily basis you're spending time with Him and practicing a good lifestyle, if you're eating well and exercising well, takže když trávíme čas s Bohem každý den, a odevzdáme se mu. A pak praktikujeme ten zdravý životní styl, pohyb, zdravá strava, pití vody. You'll be able to respond in an emergency. Budete připraveni na tu reakci ve chvíli, kdy přijde nějaká nehoda. A real bad example, because it's too simplistic, is this. Je to příliš takové zjednodušené, ale je tady určitý příklad. Make sure you have gas in your car. Například vaše auto. Když máte plnou nádrž, so when you get in and want to use it, chcete nastartovat? You have gas, it turns. Tak to jede. If you don't put gas and it's empty and you try to turn it, it's not going to go anywhere. Pokud budete mít prázdnou nádrž a budete chtít nastartovat a jet, tak vám to nepůjde. That relationship with God is going to give you that energy, that boosted energy when you most need it. Ten vztah s Bohem vám dá ten náboj energie, ve chvíli, kdy nejvíc budete potřebovat. Do you remember the parable of the 10 virgins? Pamatujete si na podobenství o deseti družičkách? How many of them had yes. How many of them had oil? Kolik z nich mělo olej, Norbert říká benzín? How many had oil? Deset. Kolik? Ten. 10 of them. Deset z nich. How many of them had extra oil? A které z nich měli extra olej navíc? Pět. How many fell asleep? Který z nich usnuli? So you had, they all had oil, they all fell asleep. Všichni měli olej, všichni usnuli. But only five had extra for the time of trouble. Pět měli extra olej pro dobu soužení. It's real interesting that when the five that ran out of oil asked the other ones that had oil. To je zajímavé, že těch pět, které neměli ten olej, když požádali těch pět, které ten olej měli, said, give me some. Dej mi trochu oleje. They said, we cannot give it to you. Oni řekli, my vám nemůžeme dát. But go buy, see if you could find something. Ale běžte si koupit, třeba najdete nějak. Now, where do you go in the middle of the night to buy oil? Ale kam byste chodili uprostřed noci tam a tak zrovna někde kupovat olej? Think about it. Přemýšlejte o tom. Now the oil represents what? Olej reprezentuje koho? We need that extra on a daily basis. You know this. I'm not telling you anything new. Navíc, Boží posílu. But what I'm suggesting is that I've seen too many Christians fall down into this sicknesses because of their daily stress and they're serving the Lord. Mnoho křesťanů, kteří díky tomu každodennímu stresu se dostali úplně do té, k tomu vyčerpání, tím, jak si mysleli, že slouží Pánu Bohu. It will be easy to do it here, bude to jednoduchý dělat to tady, but here is not that easy. Ale v té situaci, když už ten alarm přijde, už je příliš pozdě.
Sometimes here you don't even want to think about it or do it. You're going. Tady, God help me, I have to go. But if you really do it here on a regular basis, I guarantee you to bring it over will be that easy. And this is not only spiritual, but physical, mental, and soul. A to není jenom duchovní záležitost. To je i mentální, sociální, to platí všude. Try under an emergency calling somebody from church. Zkuste, když budete v nějaké nouzové situaci, zavolat někomu ze sboru. If you didn't build a relationship here. Pokud jste nevytvořili předem vztah. You don't even have their phone number. Máte jenom, možná nemáte jejich telefon. You didn't have that relationship with them. Nemáte s nimi vztah. So here you're in an emergency, you go, who should I call? I don't even have anybody's phone number. Tak v nouzi a říkáte si, komu bych měl zavolat, já ani nemám na ně telefon. You see where I'm going with this? Chápete, kam mířím? We are the body. My jsme tím tělem. Seventh Day Adventist Church is the body. Církev Adventistů 7. dne je tím tělem. Leave it to what's his name to try to divide us. Nechte to na toho, ani mu nemůžu přijít na jméno, který se nám snaží rozdělit. We are there to encourage each other. My jsme tu, abychom pozbuzovali jeden druhého. Modeling God's lifestyle. Abychom modelovali ten náš životní styl podle Pána Boha. Following His will. Abychom následovali Jeho vůli. But when the hard times comes, a když přijdou těžké doby, all this you just fall right into normal. Tak vy prostě jenom najedete na tu normální cestu, na které jste vždycky zvyklí. So congratulations, because most of you are actually exercising. Takže já vám gratuluju, protože většina z vás opravdu cvičíte. Continue to do so. Pokračujte. I would strongly recommend that somebody gets your phone number. Já bych doporučoval, abyste si vzali telefonní číslo. Somebody makes a plan to see when could we go out and walk together. A abyste ji vytáhli ven. Does that make sense? Kdy půjdeme ven? She lives far away from here. Well, if I can go, I will call you every day at 8 to make sure you leave, and at 9 I'm calling you again to make sure you went. Does that make sense? Aby si šla ven a v 9 ti budu volat, jestli jsi skutečně byla. Does that make sense? Dává to smysl? I mean, here's the situation. If she was my close family member, kdyby ona byla mým blízkým členem rodiny. Let's say she's my aunt or my sister. Dejme tomu, že je moje teta nebo moje sestra. If she was your daughter, Zera nebo vnučka, zavolali byste jí, byla jsi venku. I get tickled. Mě to lechtá. When we see the news. Když vidím nějaké zprávy. And we see something that went wrong in Czech Republic, and I'm in the United States, and something's really going wrong in Czech Republic. A zjistím, že něco špatného se stalo v České republice. That's too bad that Czech is having that problem. To je špatný, Češi mají problém. But you know what? If my daughter was in Czech Republic, ale kdyby moje dcera byla v České republice, I'm not just gonna make a comment about the news. Tak já nebudu ty zprávy jenom komentovat. I want to know how my daughter is doing in Czech Republic, and I would call her immediately. Tak já chci vědět, co je s mojí dcerou v České republice, okamžitě jí volám. Yes or no? Ano. This is why we exist. To je dva lidi na mě mluvili, takže nevím. It's an example. To je příklad. It's just that we should treat each other as family, because that's what we are. A my se musíme k sobě chovat jako rodina, protože to je. Sometimes we want to think that church is perfect, and when things don't go right, we may even criticize the church. Někdy bychom si přáli, aby všechno bylo perfektní v církvi, a když se to nedaří, tak můžeme i tu církev kritizovat. As a brother, let me tell you something. Jako bratr vám chci něco říct. The church is like a hospital. You know that? Církev je vlastně nemocnice, věděli jste to? It's sick of people, and I'm one of them. Je plná nemocných lidí a já jsem jeden z nich. If you say you have problems in the church, it's normal. Když řeknete, že máme problémy v církvi, to je normální.
it's as normal as saying there's sick people in the hospital. Tak normálně, kdybyste řekli, nemocnici jsou nemocní lidé. If they wouldn't have any sick people in the hospital, I'm not sure we could go to the hospital. I mean, we have doctors. Kdyby tam nebyli nemocní lidi, tak nevím, proč by ty nemocnice byly, proč by si hráli na doktory. Does that make sense? Dává to smysl? So praise God that we could be his body. Takže chvála Pánu Bohu, že můžeme být jeho tělem. But he is the head. A on je tou hlavou. Thank God that he's the divine physician. A děkujeme Pánu Bohu, že on je božský lékař. Thank God that we are called to pray for each other. Děkujeme Pánu Bohu, že jsme povoláni, abychom se jeden za druhého modlili. And to encourage each other. Abychom jeden druhého povzbuzovali. And not to judge each other. A nesoudili jeden druhého. So if some of you are not exercising, please let's go on exercise. Takže jestli někteří z vás necvičíte, tak sežeňte někoho, kdo vám bude volat. If some of you have that need, please let's try to fulfill that need. Jestli má někdo z vás potřebu, tak ti druzí, pomůžte mu tu potřebu naplnit. Listen for a minute, real quick, I'll finish with this, I promise. Poslední příběh. When Jesus died, his disciples jeho učedníci must have been afraid. Museli mít strach. They kill our master, they may kill us as we're close together. Zabili našeho mistra, oni budou chtít zabít i nás, vždyť jsme byli s ním. To the point that they actually wanted to flee and leave the city. Remember that? Pamatujete si, že to byl takový strach, že chtěli utéct z toho města. What did he tell them? Co jim to all of them. Řekl, co jim všem řekl? Don't be afraid, number one. Do not be afraid. První řekl, nebojte. And number two? To druhá, co jim řekl. I'm with you. Number three. A to třetí. Do not leave the city. Neopouštějte město. Don't leave. Stay here. Don't leave. Neopouštějte. Zůstaňte tady. And it tickles me. Gives me joy and pleasure. A to mě až přivádí k radosti a požitku. That it hit them. It just, they got it. Že jim to došlo. Under a stress situation. Oni byli ve stresové situaci. Let's stay connected. That's what God showed us. Jesus was the example for 3 years. We stay connected. We'll be okay. Zůstaneme spojení a budeme v pohodě. What do you need? I'll give it to you. Wait, I have to sell, let me sell this to get the money and I'll give it to you. Were they doing that, yes or no? Dělali to? Yes. That's what they did. They stay connected as one for this. They will know us to be one. Oni zůstali celou dobu sjednocení. A právě proto, pro tu lásku, kterou měli mezi sebou, lidé ostatní poznali, ano, oni jsou křesťané. I had the privilege of meeting my brothers and sisters from the Pentecostal church. Já jsem měl přednost potkat se s bratry a sestrami z církve letniční. They invited me and said, will you come to preach to our church? A oni mě pozvali, mohl by si přijít kázat do našeho sboru. And I'm going, wow, we're going to be speaking in tongues and going, hallelujah, and all that. I don't know if I can handle all that. Já jsem si říkal, oni tam budou mluvit jazycích a volat hallelujah. Já jsem si říkal, nevím, jestli to zvládnu. But my real brother, he's gay. A můj skutečný brácha je gay. He's not a believer. On není věřící. And it's very hard to be with him, but he's my brother. A je velice těžký s ním být, ale je to můj brácha. We may not be together all the time, but he's still my brother. They blow a blood test on him and they blow a blood test on me and they say, you guys are brother. Když udělají krevní test na mě a na něm, tak řeknou, jste bráchové, když nejsme pořád spolu. True. Je to pravda? If he has a major need, do you think God will see it bad if I help him in his need? A když on má nějakou potřebu, myslíte si, že Pán Bůh by to viděl, že jste špatné? Že bych mu pomohl? To je hlavní velké. We have differences. Máme rozdíly. But we're still God's children. Somebody could say one is obedient and the other one is disobedient, but we're still God's children. Možná můžeme říct jedno Boží dítě poslouchá, druhé neposlouchá, ale stejně jsme pořád Boží. So I said, okay, I accept, I'll go, but could you please, let's not do any other part of the service. Just let me talk and then I'll leave and you guys can do your service. Tak já jsem mu řekl, no dobře, tak já přijdu, ale prosím vás, dáme bokem takový ty ostatní věci té bohoslužby, já budu mít jenom přednášku, vy si to pak doděláte. I remember going at 9 and I said, what time do I finish? And they said, when the Spirit tells you to finish.
Já si pamatuju, že jsem tam přišel u 9 a říkal jsem taky, kdy budeme končit. A on mi říkal, až ti Duch Svatý řekne, to skončíš. So the pastor got up and said, Dr. Dulak is going to talk, but first, the only thing we're going to do is just sing. We're going to sing a couple of hymnals, we'll pray, and we'll start talking. And I said, there shouldn't be nothing wrong with hymnals, right? So they started the hymnals, and they came, got up to start singing, and the pastor invited the ladies to come up front to sing. So the ladies came up front, I thought, okay, all the ladies came up front. And they start going like this, you know, hallelujah, and whatnot. And I went, Lord, I'm not seeing this. I felt horrible. I didn't know if I should leave, if I should stay. I prayed, and I started talking. It was 3 in the afternoon, and we were still talking. Can I do it? I'm not going to do it now. But let me tell you this. Are you careful? Go ahead. Takže myslel si, že bude hnedka přednášet, ale nešlo to. Kazatel vystoupil a řekl, tak budeme mít jenom pár písniček na úvod a potom tu modlitbu a hnedka pak doktor Dulak bude přednášet. No, jenomže jak měli ty písničky, tak začali zpívat a pak on řekl, a ještě ženy půjdou tady dopředu a budou tady zpívat taky a ty se začali tam v rytmu u toho cvičit a teď on z toho měl strach a pak už to nevnímala, takže I finished with the lady. Okay. I'll kill this. After 3 in the afternoon, I told the men from the church, I want to speak to you by yourselves. Pak ven byly 3 odpoledne a pak už řekl, no tak dobře, tak teď už budu chtít jenom mluvit k mužům. And I said, I noticed something when we were singing. A on říkal, já jsem si všiml něčemu, když jsme zpívali. When you ask the ladies of the church to come to the front and sing. Když jste požádali ty ženy, aby přišli dopředu a zpívali. You guys were singing to the Lord, but your eyes were fixed on the ladies. Vy jste sice zpívali Pánu Bohu, I said this. Ale vy jste byli soustředěni na ty ženy a na ty jejich boky. And the pastor was so ashamed. A ten ukazatel byl tak z toho smutný, styděl se. And he said, Dr. Dulak, I'm glad you addressed that problem. A on říká, pane doktore, já jsem rád, že jste ten problém adresoval. I've seen that problem in our church and I didn't know how to tell the brethren or correct it. Já jsem ten problém v našem zboru viděl, ale nedokázal jsem to říct našim bratřím, aby to napravili. And all the men agreed that that was a problem. A všichni ti muži souhlasili, že v tom byl problém. And they all agreed that they would not do that again. A všichni souhlasili, že to už nebudou dělat. And to improve that practice, they asked me to give them a Seventh-day Adventist hymnal. A aby zlepšili tu jejich ty jejich zvyky, tak mě poprosili, abych jim dal hymnál písniček adventistů. And I testified that from there on they use the hymnal and piano only and no other instruments. A já jsem tady, je to svědectví, že oni od té doby používají jenom náš hymnál a jenom piano, teda piano a žádné jiné instrumenty. I continued with that church. Já jsem s tím sborem pokračoval. As much as I could. Co nejvíc, co to šlo. Every single elder, deacon and pastor, the pastor gave them containers, crystal containers, for all of them to have the same containers in their homes. Každý z těch diakonů, z těch starších, dostali od kazatele křišťálové nádoby a každý je měl doma. They all changed their eating habits. All containers was with food that was nutritious and it was good in their homes. A tam měli zdravé jídlo a oni všichni změnili své návyky a měli tam jenom zdravé jídlo. Now they started observing the Sabbath and going to church on Sunday like they used to, but they started being most of the elders and pastors keeping the Sabbath. A teď začali zachovávat sobotu, i když chodí do zboru v neděli, tak většina z nich, ať už jsou to ty starší zboru, anebo kazatele, tak zachovávají sobotu. They purchased the property to the right and left of them that became available. One became a parking lot and the other was a lifestyle center. Koupili si ty pozemky vedle, z jedné i z druhé strany, jedno bylo parkoviště, druhé bylo sanatorium. The pastor decided that he was going to go to one of our institutions and study theology the right way. Ten kazatel se rozhodl, že půjde do našeho teologického vzdělávacího zařízení a bude studovat naši správnou teologii. That has given me an opportunity and I will not mention denominations. But I will just say this, I've been to different denominations where I found brothers and sisters that are very sincere.
to mi dalo takovou naději, protože byl jsem pozván do více denominací. Nebudu je jmenovat, které to byly, ale viděl jsem, že jsou tam moji bratři a sestry. Velmi upřímní. They're waiting for people that are kind and loving and that would model God's truth. A oni čekají na lidi, kteří jsou laskaví, milující a kteří jim budou demonstrovat tu Boží lásku a pravdu. Let us not fear. Nebojme se. Let us not try to live in such a way where we separate in a cocoon. Nesnažme se žít jako nějaký mniši poustevníci od toho světa. We are not of this world. Nejsme z tohoto světa. But we live in it. Ale žijeme v něm. We must live the culture of heaven. My musíme tady žít kulturu nebes. As we stay united with him. Když zůstaneme ve spojení s ním. We'll understand our own need. A budeme rozumět našim potřebám. And his desire for us. Jeho touhu pro nás. To inspire our next. I was in Romania, just finishing this year. I was in Romania. Tento rok jsem byl v Rumunsku. And I will not get too many details because you may know some old things. Vy asi některé ty věci víte. But visiting Romania, we had this person that had health problems. He couldn't see very well. Jsme tam měli člověka, který měl zdravotní problémy a nemohl dobře vidět. And I was sharing with some staff members how to do exercise. Já jsem těm členům toho týmu říkal, jak by měl cvičit. And we went for a run. A my jsme šli běhat. For a little long run. Takovou trošku menší delší cestu. And I forgot about this young man that couldn't see very well. A já jsem zapomněla toho mladého člověka, který nemohl dobře vidět. And when we got to the top of the mountain. A když jsme se dostali nahoru. I was telling all the staff how we should be considerate with each other and encourage each other. A tak jsem jim říkal všem, jak bychom měli brát ohledy jeden na druhého a jak bychom měli jeden druhého pozbuzovat. I actually told them we should be like mentory to the people. That's what I said. A já jsem jim říkal, měli bychom být takovými mentory těch lidí kolem nás. And I gave them an example in the mental retarded, mental disabled Olympics. A dal jsem jim příklad, co se stalo na paraolympiádě s těmi mentálně nemocnými. There was this group of kids that was getting ready to run. Kteří měli tam běžet. And when they saw that gun, they took off running. A když běželi. And the one that was in lead looked back, and one of the kids, as he left, he fell. Tak ten jeden, který vedl, se podíval za sebe a viděl, že jeden z nich spadl. And he looked back and walked back. Vrátil se. All the kids came, helped them, they locked arms, and everybody started running together. Just running together. And they all passed that finish line together. As I was sharing with him, with the group, this story, to my embarrassment and shame, I looked far in the distance, jsem se podíval tamhle do dálky. And here was this kid fighting his way, running like this. Tady byl ten klučina, jak se snažil tam někde najít cestu. When he got close to the group, he was mad. A když se přiblížil k té skupině, tak byl opravdu naštvaný. He started speaking in Romania. Takhle rumunsky, já vůbec nevím, co říkal. So I said, what is he saying? He's mad because we left him alone, all by himself. On je naštvaný, protože jsme ho nechali samotného. Here I was speaking words of encouragement. Já jsem jim tady říkal, že slova povzbuzení. A přitom v tom stejném, když mělo dojít na tu věc, jsem zklamal. So I apologized to him personally. Já jsem se mu osobně omluvil. I told him I did wrong. To byla moje chyba, řekl jsem. And this was not going to happen on the way back. We all came together, we all had to leave together. Na cestě zpátky. My jsme všichni přiběhli a teď všichni společně půjdeme. So a young man that was close, that was really fit, like this nice beard young man here. A jeden mladý kluk, který mu byl blízko, jako... Immediately went up to this guy that was couldn't see well. And said, don't worry, you're going to run together with me, and we'll do it. My poběžíme spolu a zvládneme to.
So I told the group, watch this is funny. I told the group, where nobody is gonna run ahead of the slowest person. Nikdo nepředběhne tu nejpomalejší osobu. Did you get it? We're all gonna go together. Všichni půjdeme spolu. I didn't realize that the guy that volunteered was a runner, very good runner. Že ten klučina, který ho vzal pod rameno, byl velice dobrý běžec. And I didn't realize that the person that had the eye problem, ten člověk s těma problémama s očima, his problem was the eye, but not the legs. He was very fit. Jeho problémem nebyly nebyly nohy, ale oči. So when I said, dobrou fyzičku. When I said, okay, let's go back. A já jsem řekla, they started running really fast, we couldn't catch up with them. Strašně rychle běžet, že my jsme vůbec nedokázali je dostihnout. But we all learned the lesson. A všichni jsme se naučili tu lekci. We must stay as a body. My musíme zůstat v jednotě, jako jedno tělo. It doesn't matter the denomination. Nezáleží na denominaci. We're all seeking to be faithful. Všem nám jde o to, abychom byli věrní. He, the victory is his. Vítězství je jeho. He just wants us to be faithful, loving, caring. Věrní, milující, pečlivý. In vision, Ellen White was saw. V tom vidění Ellen Whiteová viděla. A large group, I won't say denominations. Velkou skupinu. A large group, but I could tell it's from other denominations that joined the remnant church. Oni byli z jiných církví a připojili se k poslední Boží církvi. When she speaks about those that have the truth and speak about Daniel revelation, a když mluví o těch, kteří tu pravdu mají a mluví o zjevení a Danielovi, she says, be careful how you say or present this message. A říká, buďte opatrní, jak toto poselství představujete. She says, do it in love. Dělejte to s láskou. Don't try to bring down and mention who's gonna bring this whole thing down, just straight up. Nesnažte se to lidem okamžitě nasolit všechno, kdo je za tím čelým novým světovým řádem a kdo to všechno tady zrujnuje. She says, do it in love. Dělejte to vlastně. I love my church. Já miluji svůj církev. I love my brothers and sisters. Miluji moje bratry a sestry. And it's a pleasure every time I meet any of them. A je pro mě potěšením, kdykoliv se setkám s kýmkoliv z nich. Some of them may have a broken leg. Others may be blind. Někteří z nich můžou mít zlomenou nohu, někteří můžou být slepí. Personally, I have heart problems. Já osobně mám problémy se srdcem. So we all have problems. Všichni máme problémy. We have to say, Lord, show me mine. My musíme říct, Pane, ukaž mi můj problém. Lord, help me to work mine. Pomoz mi udělat ten můj úkol. Independently from my problem. Nezávisle na mém problému. Help me to be an encouragement to others out of gratitude to you and love. Pomoz mi být povzbuzením pro druhé z vděčnosti, z lásky k tobě. And certainly the desire of coming together, all of us mentally disabled, and finishing this race that's ahead of us. A musíme mít tu touhu. My všichni mentálně neschopní paraolympionici, aby jsme se vrátili do toho, který padl, a běželi spolu do cíle. It's really been a pleasure just meeting you and spending time together. Bylo požehnáním být tady s vámi, že jsme mohli spolu trávit čas. If we don't meet each other again, which I'm looking forward to do. Já věřím, že se ještě uvidíme, ale kdybychom se neviděli. We have an appointment. My máme schůzku. Next to the tree of life. U stromu života. Right? Yeah. So you better start training as we get a long way there. Takže trénujte, posilujte se, protože je to tam dlouhá cesta. God bless us all. Ať vám Take care. So maybe we can say a prayer at the end, because now the Sabbath is ending. Sure, absolutely. Yeah? Sobota končí, tak bychom mohli se společně pomodlit. A máte tady ve zvyku i si něco zpívat? Samozřejmě. Jo? Takže já nejde.